Připravit se, pozor, start. Chceš být policistou? Tak ukaž, že na to máš. Na ploše olomouckého zimního stadionu se zájemci o práci u sboru pořádně zapotili. Fyzičky na zkoušku jsou vlastně o tom, že případný uchazeč k policii České republiky může přijít v libovolný termín, máme jich do konce roku ještě několik, a vlastně absolvuje disciplíny, které jsou potřeba pro ověření způsobilosti, a to fyzické způsobilosti. Uchazeč, který uspěje, obdrží certifikát, osvědčení o tom, že je způsobilý fyzicky ke službě u policie, a toto osvědčení mu platí rok a půl. Disciplíny byly jako obvykle celkem 4. Kliky, celomotorický test, člunkový běh a na závěr kilometr v nedaleké aleji u Androva stadionu. Dokonalá prověrka fyzické zdatnosti. Máme vlastně minimální počet bodů, které ten uchazeč musí splnit na každou disciplínu a potom ještě v součtu, to je takový algoritmus. Vysvětlím to na klicích, 4 body je za 18 kliků, aby ten uchazeč dosáhl ještě více bodů, musí udělat třeba 30 kliků, ať má pěkný, komfortní ten bodový stav. 30 vteřin do konce. Zatím dobrý, začíná být tepíčko. Byla nějaká příprava? Byla. Poměrně pravidelně trénuju. Já si myslím, že to je základ ve služebním poměru. Nebejt pecivál. Pardon, jsem nepatrně zadýchaný. Jsem dala 17 kliků místo 18. Takže bohužel. Dá se to ještě nahnat, nebo to už je? Nedá, to je finále, takže příště. Je vidět, že kdo to myslí vážně se přijetím k policii, tak se dokáže na to připravit. Takže řeknu, když máme například 10 těch uchazečů, tak 8 z nich ty zkoušky udělá tu způsobilost fyzickou. Testy si spolu se zájemci o práci u policie vyzkoušeli i 4 hokejisté extraligové Mory. Jsme teďka v přípravě, takže něco máme otrénovaný, takže problém s tím nebyl a rádi jsme si to zkusili. Reprezentace klubu, ukázat se tady lidem, takže bereme to hra pozitivně. Celkově se snažíme ten zimák využívat marketingově a i mimo sezonu, proto se těch akcí snažíme vymýšlet čím dál víc. Naši hráči jsou teďka v té nejtvrdší části letní suché přípravy, takže jsou na tom snad dobře a třeba i tady na těch testech se ukáže, jak ta příprava byla kvalitní a jak ty fyzické testy zvládnou v porovnání s ostatními uchazeči. Hokejisté limity bez problémů splnili. Ze 17 uchazečů o práci u sboru jich uspělo 10. Ti ostatní budou mít další příležitost 23. srpna.